Jmenuji se Bernard Spera. Býval jsem knihovníkem na zámku Kratochvíle, který v převratných dobách kolem roku 18. osiřel. Můj pán, vévoda Průkazský, uprchl do Tyrolska, když byla obnovena samostatnost. V těch pohnutých dobách se kdekdo hotovil na zámku uchopit vládu do svých rukou. Z toho vznikly všelijaké třenice a škoda na majetku. Byl tedy čas, aby Národní shromáždění jmenovalo u nás regenta. Stal se jim pan Josef Stoklasa. Nebyl šlechtic. Měl peněz, až mu padaly z kapsy, vykal lokajům a svým dcerám říkal ty. Byl vdovec a dcery měl dvě. Michaelu a Kitty a dvě vychovatelky. Dnešní pošta. Jakousi učitelku Ellen, neurčitého věku a neurčitého pohlaví. A pro jazyk francouzský povolal k nám Pařížanku Cézanne. Řečený Josef Stoklasa byl bohat. Mohl zámek Kratochvíli i s přilehlými pozemky za slušnou cenu koupit. Ale nové zákony Mladé republiky toho nedovolovaly. A odtud k jeho žalu vznikly dlouhé táčky. Pan Jakub Lhota, vůdce velkostatkářského křídla agrárnické strany, mu měl získat přízeň poslanců a mocných. Z druhé strany mu měl být nápomocen pan advokát Pustina, hlava domkářského křídla téže strany. Pracujeme ze všech sil a naše myšlenka získává půdu. Selský stav je oporou státu. Že ano? A z toho činíte závěry, že velcí statkáři jsou jeho nepřátelé? Dejte lidem něco země, nepříliš, ne málo. A uvidíte, jak bude smetena humanitářská měkost a přitakávání záporným myšlenkám socialismu. Vidím, že jste zastáncem překonaného hospodářství. Hájím zájmy domkářů. Já myslel, že zájmy pana Stoklasa. No právě, přes jejich zájmy jeho zájmy. Zajímavé, pane Pustino, jste přece jenom advokát. Nakonec bylo rozhodnuto obnovit staré obyčeje a uchystat hostinu. Tak trachtační, tak velikou a tak skvoucí, že se nikdo na nic podobného nepamatoval. Jalové stové koření, tymián, tu máte! A nezapomeňte pitlit bavijánu! Uspořádat hon. Tak znamenitý a tak vznešený, že se mu nic nevyrovná. Rozumím. Natřít sedla, vyčistit třmeny, odidla, ručnice, řemení na koroptve, tesáky na jelený. Honička v lesích je záminka k hostině, hostina k nádheře. A nádhera má zalepit hubu posměváčkům a vytřít utrhačům zrak. Rozvýšení lesku byl pozván hrabě Alfred Koda, nejvýznamnější z našich sousedů. Přichystali pro něj hostinský pokoj, nejhezčí na zámku.
Byl jsem pověřen vyřídit mu pozvání na hon a hostinu. Hrabě Koda byl ale člověk pyšný jako čert. Zdráhal se mluvit s lidmi, kteří nejsou hrabata nebo baroni. A tak jsem pochodil špatně. Nenašel jsem však odvahu to říci svému pánovi. Přihlížel jsem jeho starostem a s obavami čekal, jak to dopadne. Přijel hrabě Koda? Dosud ne. Jen klid, pane. Skutečný aristokrat přijíždí ty poslední. Vítejte, vzácný přítel. Buďte zdrav. Přijel už hrabě Koda? Hrabě Koda? Možná už je na cestě. Jakže možná? Hrabě už nebyl několik let viděn ve společnosti. Je to podivín. Podivín, ale aristokrat. Můj syn, Jan. Moje dcera. Takový hon neuspořádal ani bývalý vévoda. Tím zacpeme všem huby. Pardon. Michael Stepůva psám. Teď už se převlek. Kdyby se objevil hrabě Koda, ať se pustí za námi. Říkal jsem vám, že urozený host přichází vždy poslední. Ale čert nikdy nespí. Pár kroků před cílem jsme zlámali kolo a od té chvíle započal běh podivuhodných událostí, které vedly nakonec k tomu, že pro mne až dosud poklidný život na zámku Kratochvíle nenávratně skončil. Thank you.
Thank you.